Zdravím vás u dalšího vlogu. Ano, můžete odložit ty zbraně. Další vlog už je tady. Pokud někdo panikařil, proč mám takové zpoždění? Stačilo sledovat facebookovou stránku. Ještě chci poděkovat všem, kteří byli na turné LP v Ostravě. Proč o tom mluvíš teďka? Kdy to vlastně bylo? Před rokem? Jasně, ta akce možná byla tak před 2 týdny. Původně jsem chtěl z turné natočit nějaké video. Akorát natáčel jsem jenom ze začátku. Protože pak jsem měl setkání se Smusou. A panu, to je vytrojil. Nazdar. Ty vidíte vytrojil. S Atym. A vlastně potkal jsem tam hodně skvělých lidí. Takže na natáčení nebyl moc čas. Ale pokud někoho zajímá, co jsem tam dělal, koukněte se na tuhle tu krátkou ukázku. Tak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich... Původně jsem ani nečekal, že by mě tam někdo poznal. Akorát dokonce ještě předtím, než celá akce začala. Tam rozdával podpisy... A fotky. Akorát na fotkách jsem vypadal jako totální retard. Intro! Čap. Takže dneska si probereme zase další zajímavou a morální věc. Jaký má Facebook následky na náladu uživatelů? Nebože, naši stupní video o Facebooku. Tohle video není spíš o Facebooku, ale o náladě uživatelů na něm. Nedávno jsem totiž četl článek, jako nechci se chlubit, ale jo, umím číst, že uživatelé Facebooku mají horší náladu než ostatní normální lidi. A první, co mě zajímalo, proč by měli mít zrovna uživatelé Facebooku horší náladu než ti, kteří na Facebooku nejsou? První, co mě napadlo, byly depresivní statusy. Já zůstanu navždy sám. Nikdo mě nemá rád. Mám moc velké přirození a nevím, co s ním mám dělat. Když Bůh založil Facebook, napsal status, kdo dá like, tak bude krásný. Já byl zrovna offline. The fuck? Tenhle ten status bych zařadil mezi nejstupidnější statusy vůbec. Bůh vymyslel Facebook? 7. dne náš pastýř neodpočíval, ale kdeže? 7. dne Bůh stvořil Facebook. Všude samé problémy. A teď se na to koukneme z jiné stránky. Nějaký velice happy člověk si přijde ke kompu, zapne si Facebook a všude čte statusy o tom, jak se má někdo špatně, jak má někdo depresi a tak dál a tak dál. Dneska mám tak super náladu, ty vole. Tak hned si kouknu, co máme nového na Facebooku. To je tak strašně smutný. Vidí fotky holek, jak brečí, nebo jak leží ve vaně a řežou si žíly. Jak se pak má asi člověk cítit, že jo? No? Správně, na hovno. A tím se dostáváme k další věci. Proboha, neřešte se. Chápu, že máte nejspíš depresi, cítíte se špatně a nevíte, co máte dál dělat. Ale myslím si, že si řezat žíly tomu asi moc nepomůže, ne? Teď možná schytám komentáře jako tyhle si nic nikdy takového nezažil, jak to můžeš vědět? Opravdu nikdy mi nebylo špatně. Ne. Dobře, ale už konec řezání. Takže nejspíše jo. Facebook vám může náladu pěkně posrat. Ale já si myslím, že většinou to je právě obráceně. Máme tu hodně vtipných stránek, které nás denně zavalují různými ptákovinami. Máme tady hodně lidí, kteří píšou vtipné statusy. Hodně lidí, kteří si myslí, že jsou vtipní. A takové věci vám někdy vážně vyčarují úsměv na tváři, jak se říká, že? Čary Mary úsměv, haha. Takže názor, že Facebook zhoršuje náladu, je nejspíš stejný, jakože počítačové hry učí zabíjet. To mám z počítačové hry, ty hajzle. To je lepší než hradu zabíjet! Takový názor se vzal nejspíš od lidí, kteří si myslí, že Facebook je to největší zlo. To byl například můj otec. Ještě přednedávnem mi říkával. Nikdy nic nedávej na Facebook, jinak toho někdo využije. Dobře, tati, nic tam nahrávat nebudu. A teď? Adame, jak tam můžu nahrát tu fotku s tím duckfacem? Takže pokud vás rozčiluje, že někdo něco sdílí, že někdo lajkuje věci, které se vám nelíbí, stačí zrušit sledování příspěvku od toho daného člověka, že jo? A pokud vás ten člověk sere čistě jenom z principu, Facebook má taky univerzální možnost vymazat někoho z přátel. Což si myslím, že hodně lidí o tom ani neví. Takže to bude pro dnešní vlogísek úplně všechno. Pokud se vám líbil, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. Ale je to samozřejmě na vás, já vás do toho nijak nutit nebudu. A jestli byste chtěli udělat radost mně, nějaký ten komentík neuškodí. Já se s vámi loučím a outro.